Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska je to vlog a je tu se mnou brácha. Čau. Do piči, nevím, na to pozor. Tady já mám něco říct. Podáme to helium, ne? Tak na té nemi nemám helium, ty vole. Helium. Tak prostě nějaký vlog. A baba, co říct, vole? Píče, kurva, Roland. Já nevím, co říct, ty vole. Tak jsem rád. Ni čau, pindo.